Takže všichni, mé jméno je Twin TV a já vás vítám u nového videa. Tak v dnešním videu si dáme takový malý ask, nepřišlo mi tolik otázek, ale prostě si na ně odpovíme a tak a já to nebudu zdržovat a jdeme na to. První otázka je, udělal bys si někdy sociální experiment? Hele, o tom jsem už párkrát přemýšlel. Přemýšlel jsem o tom a nevím, možná časem. Uvidím, pokud hypneme do konce dubna 1700 odběratelů, tak možná udělám sociální experiment, jo? Máš rád banánky v čokoládě? Hele, já totálně miluju. Já miluju, tyjo, abych jim je. Kde bych si radši spal? Na zastávce, kde by už nejezdili autobusy a nic, nebo spal pod mostem s bezdomovcema? Víš co, tak bezdomovci měl bych tam nějaký kámoše, bych si sehnal nový, třeba Meissnera, nebo likvidátora, nebo jak se, no, a ještě toho, Bruce Leeho, jo? Tady ty tři, jo, bych se s nima skámošil, dali bychom plastiáka a plastový vajnost, že jo? Pohoda, víš co? Takže asi radši s těma bezdomovcema, já nevím, tady to je těžký celkem. Bože můj, co to je za otázku? Snědl bych si za 100 000 korun mrtvou myš, si děláte srandu. Proč takový ten divný otázky, what the fuck is going up? Ne. Máme názor na Majka. Mike mi přijde celkem v pohodě. Ta jeho tvorba už mě přestává bavit. Dřív to byla sranda, zasmál jsem se, ale teď už na ní moc nekoukám. Ale podle mě v pohodě týpek. Jak jsi začal na YouTube? Řekni, jak jsi k YouTube přišel. Hele, asi takhle. Psal se rok 2013, ne, 2012. To jsem dostal svůj první mobil a měl jsem tam jako dotykový mobil. A měl jsem tam YouTube. Měl jsem nainstalovaný YouTube, tak říkám, co to je za aplikaci, prostě jsem to rozkliknul, tam byly videa a mě to nějak začalo bavit. A až v roce 2015 jsem se dostal k natáčení a moje první video nechcete zažít, ale furt je na mém kanále, úplně, když se jdete dolů, tak se můžete podívat, je to hrůza, fakt jako na to nekoukejte, jinak chytíte radioaktivní cancer jak zprostřena, hej, ok. No a pak mě začal inspirovat Gogo, to byl vlastně první, na koho jsem koukal a ten mě hlavně inspiroval, i teďko mě celkem inspiroval, už netolik. A pak jsem se začal koukat na další youtuber, jako třeba Jirka Král, Hogi a Gamer, i mě v tu dobu Minecraft, jo, to jsem pak, já od roku 2013 hrál i Minecraft, hej. Když jsi natočil tvé první video? Hele, to bylo, myslím, počkejte, já se vám podívám. Já se podívám, přesně, jo. Jinak, předtím jsem natáčel na jiný kanál, jaký už ani nenajdete, pokud se ho nebudete snažit hledat, ale jsou tam asi jenom dvě videa, zbytek jsem smazal, byly tam jenom vlogy, hej, jaký jsem vylečil na tablet, ani jsem s tím neuměl, jo. Já řeknu, když jsem dal první video, jen musím se dokonat dolů. Ale má 244 zhlédnutí, hej. Vydal jsem ho dne 11.1.2015. 11.1.2015 vyšlo mý první video, od té doby natáčím, nebo jako já jsem natáčel ještě předtím, ale to je jedno. Takže tak, jaký je tvůj nejoblíbenější film? Hele, nejoblíbenější film nemám. Nejoblíbenější film nemám. Ale třeba teďkon jsem byl v kině na Kráská zvíře a to byl hodně pěkný film, hezky zanimovaný. Ale skoro nic jsem nezměnil, jestli z té knížky, já nevím. Protože jsem se koukal na recenze a prý se nic nezměnilo, ale bylo to pěkný, mě se to dost líbilo. Jaký žánr hudby máš rád? Hele, já poslouchám tak různě to, co je vlastně in, nebo to, co prostě se mi líbí, tak se ho stáhnu a mám to v mobilu a poslouchám to, víš co, na šéfa.
Natočíš nikdy něco s fotbalem? Hele, nevím, možná. Pokud budu chtít, budeš s nějakým kámošem natáčet video? Hele, nevím, možná, pokud budou chtít, pokud se domluvíme a uvidím. Já zatím jedu solo, víš co? Jo. Máš musicly, pokud ano, jak se tam jmenuješ? Hele, mám musicly. Když si napíšete, počkejte, já to musím najít. Normálně napište zavináč Tobias Fischera, nebo Tobias Fischera, najde vás to. Nic tam nemám, mám 52 fanoušků, hej. OK, tady to by pro tento díl stačilo, pokud byste chtěli další díl, dejte 44 lajků, dáme 44 lajků. OK, a tady to by bylo z toho otázku všechno, pokud se ti líbilo, dej like, odběr a nezapomeň sdílet a já se s váma loučím u dalšího videa nebo streamu. Čus.